You feel my heart with so much. Včera jsem přijel do Rwandy a dneska už se začalo stavět. Už je tady asi 200 lidí, dobrovolníků, co tady pracují na pekárně. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Taking a video now. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love. Podívejte se na to, to je úžasné, vidíte to? Wow. Dneska je pondělí a pokračuje se na naší stavbě pekárny. Tyhle dělníci, co všichni tady pracují, tak jsou mimochodem tady pracují za 30 korun na den. To už nejsou dobrovolníci, tady jsme dali normální práci, která stojí tady ve Rwandě 30 korun na den. A když jsme se jich zeptali, jestli chtějí nějakou zálohu, tak chtějí 10 korun zaplatit ten den a zbytek dostanou po třech dnech, co tady pracují. Nepracují, protože musí, ale protože chtějí. Hey, how are you? Good job, huh? Thank you, Maracos. Yes. Piky, piky, to mi se říká motorka, už na mě čeká. A jdeme dál, tady dostanu helmu a můžu frčet. Tak se mějte. Your love for me too much, oh. The milk make a chai. Too much, oh, excess love, oh. Ještě vám chci ukázat, kam se tady chodí na záchod. Takhle si to otevřete. A tady můžete. Tyhle pracovníci tady dřou od 7 do 3 hodin, takže 8 hodin celý den a dostanou za to asi 30 korun. A tak jsme si řekli, že jim dáme nějaký dárek, koupili jsme trošku jídla, asi za 100 korun. Je období dešťů, tak jsme se na chvíli museli schovat. Schovali jsme se do rodin, kde bydlí Tutsi. A já vám řeknu nějaký příběhy o nich, jak prožívali genocidu. A naši pracovníci se taky na chvíli schovali. Ale teď už zase jdou zpátky, protože přestalo pršet a pokračují v práci.
Zde máme kameny na stavbu. A vedle toho dovezli už písek. Za pouhou tisícovku máme práci na jeden den pro 28 lidí. Krutý, co? A dneska, po prvním týdnu, už začínáme stavět a začínáme pokládat základy. Až stavba bude hotová, tak doufám, že přijedete se podívat a přijedete ochutnat chléb z nové pekárny. Děkuji všem, co přispěli a co jsou součástí téhle práce. A těším se na to, co dalšího nás čeká.